Takže zdar lidi, v dnešním videu se koukneme do Rakouska, tam s kámošema na nějaký pojezd, zajezdíme tam. Teď jsem měl spadl do Prahy, jsem tady s klukama v Plikárně, přespíme v Praze a zítra už se vydáme do Rakouska. Takže dneška si dáme pár záběrů, tady dáme pár klipů a vidíme se zítra hlavně v Paříži. Mějte se, čus, ať vás baví video, zanechte like, odběr, všechno a na skučku používejte můj slovový kód SASA. Díky. Ne. Teď jsem si dal pár triků, možná si jich dám ještě trošku a dneska si dáme jenom záběry tady z Prahy a vidíme se zítra. Tak Benny, co jdeš? Tak jako volorajdíček si tam jako zkusíme tam vzadu, no, jako... Tamhle půjde voloride tady přes to. Tak pojď. Že. Takže právě jsem tady natočil klip na Instagram, který ho neuvidíte, musíte na Instagram. A konečili jsme tady a vidíme se dneska, ale spíš zítra. Tak čus. Aby jsme byli na jídle, už jsme doma, převlíkneme se a za chvilku jdem na lezení, jdem líst po stěnách a co k tomu dodáš? Kde to jsme teď? No ale to je jedno, on je zmatený tady ten kluk. Jsme v penthouse, nad námi bydlí Klix. Přesně. A... Pod náma byste být. Dobrý, taky. Ale to má jenom částečný úvazek. Jo, kámoši jsme všichni. První tady poudr. Počítá, ale aspoň něco. No jo, Sašo. Ne, že bych se bál té výšky, ale bojím se pustit. Stop the cap! Nějaký záběry jsme moc dali a dejme tomu, že za pár minutek už se uvidíme u Šimona doma a ukážeme si zítřek. Takže se mějte, čus. Co? Jsme to přijeli právě teď. Tady je Linz hala. Vypet. My už se nacházíme v Rakousku v Linzu ve skateparku. Tady, jak vidíte, máme krásný street. Takže si tady s Benjaminem Doubkem dáme nějaký triky jenom na začátek a za chvilku se půjdeme do parku, nějak se tady ukáže, natočíme si nějaký klipy a bude to superový, takže pojď za mnou, Benny. Dubek se rozjíždí. Jede na to. Voloride na zdi, rozjíždí se na bendu, malem se o ní zabil. Jede dál, dělá 50. A tady Hurricane, to je borec. To bylo všechno ze streetu, vidíme se za chvilku, já jsem celý ohoblovaný od zdi. To nevadí.
teď si tu dáme můj nejnižší flare asi. Tak já si taky tady v tom midi účku dám pár triků a uvidíme, jak to bude. Jdem na to. Ondra Roman. Pozdrav do videa. Zdravím, jsme tady v Linzu a jsme tady pro vás. Já si tady zkusit nějaký manuál a jdem na to. Na třetí jsem to dal. Bylo to docela těžké, protože jsem si dal bar spin a brýčko. Ale mega dobrý, jdu si na chvilku sednout a za chvilku si dáme další záběry. Teď jsem tady zlomil řídíka, přišel Superman, ten nakrekaný, letělo mi to brutální vejšku na řídítko. To no, tak škoda, nevadí, ale... Nejde nic, no, nejde nic. Ale dobře, to jde život. Tak právě jdem na hotel, ale No tak táta má... nemáme číslo od pokoje. Musíme tam zavolat, no, jako halo. A tak ten to mám táta má. Nemáme heslo. To je problém, kluci. To je problém. My už jsme dojezdili, teď jsme na hotelu, ubytovali jsme se. Za chvilku si ukážeme, jak to tady vypadá. Na jednom pokoji jsem já s Benjaminem, na druhém je Jácha se Šimonem a my za chvilku vyrážíme do města, takže si ukážeme, jak to tady vůbec vypadá v tom Rakousku a video určitě dokoukejte až do konce. Takže není nic moc, bylo tam moc lidí, sice tam bylo hodně kámošů z Česka. Zítra máme pokračování, zítra je den 2, kdy... Zítra si ještě zajezdíme, jsme tady až do neděle. Otíku mi ráno dostáváme do práce! Tady máme postel, spíme tady s Benem. Tady máme tu zrcadlo, docela svítí. Pičo, dobře. Ukáž. Voda teče. Ukáž. Tady máme knížku o tom, jak mluvit německy. Lasst uns gemeinsam das Sprechen auf Deutsch üben. Židlička, to byla co hezky, to bych si možná vzal i domů, ta se hodí. Takže tímhle záběrem bych chtěl ukončit tady náš room tour. Natočili jsme si tady všechno a my se převlíkneme a vidíme se venku. Zarec. Zákaz kouření. Kde? Teďka ukážu, co si dám k jídlu. Já si nejspíš dám toto. Ale já si dám takový libový sushi. Tam 6 Party. Neskoušejte doma, to je no profesionály. Že se vidíme zítra a zítra pořádně pojezdíme. Tak se mějte. Čus. Do videa dát nějaký sérky. Chcou říct ahoj do YouTube videa, tak můžete pozdravit. Ahoj. Ahoj. Chcete, aby vám manuál jeli stejně jako mě, tak používejte můj slevový kód na Skučopu Sasa. Můžete si tam koupit libový kolečka se slevou, ušetříte a tím, že ušetříte, tak podpoříte i mě, takže díky. Dám taky nějaký serky, jdem tam do účka a dám si nějaký originální.
tímhle záběrem bych chtěl ukončit dnešní vlog z Rakouska. Doufám, že se vám video líbilo a pokud jste ho dokoukali až sem, tak já moc děkuju. Jste fakt borci, určitě, jak už jsem říkal, dělám soukromý lekce, takže jestli byste chtěli něco naučit, tak mi můžete napsat. Určitě zanechte like, odběr a share, jste borci a mějte se, vidíme se u dalšího videa. Čus.